Volala mi jistá moc milá dáma, že prý v jejich domě straší. Chcete být za hrdinu? A co ta kočka? Není vaše? Ne. Disney uvede. Je to překrásný starý dům, ale po půlnoci ožívá. Vidíte? Na tohle jsme krátký. Od studia, jež uvedl filmy Piráti z Karibiku, sestavíme si Dream Team. To místo má temnou minulost. A pak se v tom domě začalo všelico zdít. A expedice džungle. Jsem kvalifikovaná a s umrcema se nemažu. Již brzy. Před něčím utíkají. Schovat! Místý zlo nás odtud nepustí. Překvapko. 999 duší je zde lapených, ale místo pro jednu další se tu najde. Duch to straší jiné duchy. To není fér. Legendární dům. Když ho nezastavíme, ožije. Zkysneme ho navždycky. Zase taková hrůza z vás nejde. Myslíme zrovna, jo. Mohl by ses otočit, než dokončím svou řeč? Děkuju. Strašidelný dům. Ukážu vám, co se stalo, ale mám svou cenu. $3. Cože? To je hotová loupež! Kdo to řekl? Zjeví se pouze v kinech.